Omlouvám se za maliké zpoždění, ale musíme vidět naši dopravu. Nebudu dlouho zdržovat úvodem. Inspirací je Rudolf Steiner a my se zaměříme na 3 jeho oblasti, na vzdělávání, na architekturu a na biozemědělství. Mým úkolem bude akorát představit moderátorku prvního panelu, Kláru Laurenčíkovou, a já si dovolím být osobní, protože my se s Klárou známe více let už. A Klára je tady hlavně protože nám tady zastupuje vlastně někoho, kdo má zkušenosti z ministerstva školství. A my se chceme podívat na transformaci školství, takže Klára, která pracovala jako náměstkyně ministra školství Lišky, má zkušenosti velmi hluboké, sama se podílela na nové koncepci školství pro stranu zelených a nyní jako čerstvá maminka také učí na Pedagogické fakultě a sama založila společnost pro inkluzivní školství. Takže otázky potom, protože já doufám, že tady bude diskuze k tomu, můžete směřovat i na ministerstvo školství a její strategii, i na činnost Kláry Laurenčíkové. Děkuji a přeji pěkný den. Dobrý den, já vás také vítám na tomto bloku, který souvisí s výstavou o Rudolfu Steinerovi a o jeho díle. A tento tematický blok, jak už je zmínila Daniela Radková, se bude věnovat vzdělávání a jeho transformaci ve vztahu tedy k valdorskému vzdělávání, k valdorskému školství. Moje zkušenost, jak už řekla Daniela Radková, je částečně z neziskového sektoru, ale také ze státní správy, kdy jsem působila na ministerstvu práce a později na ministerstvu školství. A když jsem se spolu se svým týmem zabývala tím, jak je český vzdělávací systém otevřený a možná i spravedlivý, jaké nabízí možnosti podpory pro děti, které potřebují nějakou zvýšenou míru podpory a jak je také český vzdělávací systém připravený na individuální přístup k rozvoji potenciálu každého dítěte. Takže myslím, že některá témata, která se na ministerstvu školství nesla, velmi úzce souvisí s ústředním tématem také valdorské pedagogiky, a to je právě podpora každého dítěte v jeho maximálním možném rozvoji a individuální přístup, stejně tak jako starost o určité sociální klimové skupiny. Ten dnešní blok vzdělávání bude rozdělen na takové 4 krátké příspěvky. Těmi přednášejícími jsou zde moji 4 kolegové, jestli to tak mohu nazvat kolegyně. První promluví paní doktorka Adaška Janátová, která pracovala v Dědečkově ústavu v Praze a založila spolek pro léčebnou pedagogiku, sociální a uměleckou terapii a akademii sociálního tábor. Ta vám představí základní klíčové principy valdorské pedagogiky a také částečně představí aktivity, které spolu se svou organizací realizuje. Na ní by navázala paní magistra Táňa Smolková, která je zakladatelkou a ředitelkou několika valdorských mateřských škol v Praze, a ta by vám představila tedy způsob fungování valdorské mateřské školy. Po ní bude hovořit pan magistr Pavel Kremer, pan doktor Pavel Kremer, omlouvám se, který vyučoval na valdorských školách v České republice i v zahraničí a představil vám opět základní kameny, pilíře valdorské pedagogiky v prostředí základní školy. A na něj by navázal pan inženýr Ivan Smolka, zakladatel a ředitel valdorské pedagogice v Praze, který by do jisté míry zarámoval, ukončil blok jednotlivých vystoupení a poté by byl prostor pro naši společnou diskuzi. Jestli ještě dovolíte předtím, než nedám slovo první přednášející paní Janátové, tak možná se krátce zmíním o tom, že první rozvoj prvních valdorských škol v České republice možný nastartovaný v 90. letech 20. století, měl podporu bývalého prezidenta Václava Havla a od té doby samozřejmě na těch prvních 6 valdorských škol navázal vznik celé řady dalších základních mateřských škol. Nyní tedy máme zde již i valdorské
vlastně celou řadu iniciativ nejrůznějších nevládních organizací, které se snaží podporovat a rozvíjet waldorskou pedagogiku přímo v praxi. Ta politická a systémová podpora nemá úplně konstantní trvání, proto i celá řada odborníků, kteří v terénu razí waldorskou pedagogiku, musí leckdy bojovat s celou řadou bariér a waldorské školy nevznikají vždy úplně snadno. O to však je cennější, že zde již existuje takovýchto škol, mateřských škol celá řada a doufáme, že budou mít podporu do budoucna větší, nebo jich ještě více přibývat. Tak to jenom takový krátký úvod za mě a nyní prosím paní Janátovou o její vstupní příspěvek. Děkuji. Vážení přátelé, víte dobře, že teď se velice často skloňuje slovo krize v různých všelijakých variantách. Když začínaly waldorfské školy, tak ta krize byla stejná, možná ještě větší, protože bylo právě po první světové válce a ten, kdo vlastně waldorfské školy uvedl v život, tak nebyl přímo Rudolf Steiner. S inspirací waldorfských škol přišel podnikatel. Podnikatel, jehož fabrika, kde byl ředitelem, vyráběla cigarety a cigarety byl tenkrát veliký biznis. Jenže ten podnikatel četl Rudolfa Steinera, ale nikoliv, aby získal nějaké duchovědné schopnosti, ale chtěl získat takové schopnosti, aby byl stále ještě lepším podnikatelem. Aby dokázal komunikovat, aby dokázal rozlišit věci a aby prostě biznis šel. A tak dělal jeho cvičení a skutečně z poměrně velmi chudého člověka se vypracoval až na toho ředitele fabriky Waldorf Astoria. A když tam pracovali rodiče, tak děti běhaly po dvorku a nedělali nic. Jenže on přemýšlel, jak se dá i ostatním lidem pomoct, aby změnili smýšlení. To není nic nového, to už říkal Jan Křtitel, ne, ano, ajte, změňte smýšlení, takže ono to trvá pořád. Ale jak změnit to smýšlení, když učíme se stále stereotypy takové, které se učí naše rodiče, pravrodiče. Je dobré se učit určité stereotypy, jako třeba, že se nekrade, že se nelže, že se sobě lidi mají navzájem slušně chovat, ale aby se do budoucnosti neopakovaly katastrofy, tak opravdu ta změna toho smýšlení musí být hodně z gruntu. To znamená, člověk má největší možnosti něco změnit pouze sám sobě. A když se změní něco ve mně samotné, může se něco změnit i v ostatních, protože mravenec říši živočišnou nepřestane. Tak ten Emil Mott požádal Rudolfa Steinera, jestli by mohl dát inspiraci, aby se ty katastrofy už nemusely opakovat a aby lidi měli jiné vzdělání. Já pořád o tom nebudu dlouho hovořit, přeložila jsem knihu, která určitě bude k dostání, dám vám potom i adresu, koho můžete obtěžovat, aby vám tu knihu zprostředkoval. Je to od psychiatra a člověka, který vlastně se všemi školami a se vším lidstvím přichází v takové té problematické podobě do styku, ale zároveň vede i archiv paní Ity Wegmanový. Takže jmenuje se doktor Petr Zelk a ta kniha se jmenuje Duchovní jádro waldorfské školy. To vám vřele doporučuji a nechci říkat to, co tam je. Chci teď říct jenom něco obecného ještě z pozice psychologa, protože samozřejmě se setkávám s tou nejrůznější naší patologií, která ke krizi vede prakticky každodenně. A filozofové už začínají hovořit o krizi myšlení. Pochopitelně, když má lidstvo udělat nějaký významnější krok a kde jinde dobývat, kosmos už máme, že jo? Takže už tam můžeme jenom stěhovat, ale je důležité dobývat to, co je skutečně
specificky lidské. A představte si, že z toho celého bohatství, co je specificky lidské, my, a to říkají sám pěkně neurologové, používáme, když máme jenom mozek, pouze, nebudu říkat čísla, malinkaté procento kolem 3 až 8% mozkové kapacity. Teď k tomu máme nejenom mozek, ale máme i srdce. Teď k tomu máme nejenom mozek, ale i srdce, ale máme 12 smyslů. My máme takových možností, jak se stát skutečně lidmi a naučit se dívat se na svět, komunikovat, přistoupit k druhému, že jsme na samém počátku. No a na výzvu toho pana Emila Molta, a proto se ty waldorfské školy jmenují na počest tohoto pana Emila Molta, stále ještě waldorfské školy, i když někde používají třeba Steinerschule nebo Freie Schule, svobodné školy, Steinerovy školy, tak vlastně ten Emil Molt byl biznismen, který inspiroval změnu smýšlení. No a 150 let po narození Rudolfa Steinera, ono člověk nemůže zase na ta léta koukat, protože 2000 let po narození Krista, taky nejsme moc daleko, takže my musíme prostě jak postupně 3000 let po Platonovi, tak ještě nevíme, kdo to byl, postupně zapomínáme, ale je třeba s tím něco udělat. No a ten problém, jak s tím něco udělat, tak je, že vlastně položíme si centrální otázku. Kdo jsme, odkud jdeme a kam míříme? Protože když si na tyto 3 otázky odpovíme, tak se nám otevře tolik možností, kolik ani sami ještě netušíme, pokud jsme si ty otázky nepoložili. A když s těmito otázkami se podíváme na děti, které k nám přicházejí, tak zjistíme, že ten pouhý akt spojení spermie a vajíčka je nádherný, zářící, ale je to vlastně jakoby počátek všech světů. Takže my vlastně z toho, co pořád se odehrává v nás samých a mezi námi samotnými, když dokážeme myslet, a to je samozřejmě první podmínka, nikoli stereotypy navyklé, naučené opakovat, ale skutečně živě myslet, tak dokážeme i z embryologie poznat, jak se vyvíjely všechny světy. A když přijde ta bytost konečně mezi nás, tak budeme i vědět, jak s ní zacházet, aby z ní nevyrostla zraděná, ukřivděná, zakomplexovaná bytost, ale aby vyrostl sebevědomý člověk, sebevědomý, schopný se postavit do jakékoliv situace a v té situaci nebýt katastrofou, ale být tím, který dokáže přicházet s novými impulzy a ty nové impulzy dokáže rozvádět. Většinu těch obrazů, a to vás ještě chci upozornit na jednu knížtičku, o tajemství pohádek neboli o skutečné lásce k moudrosti, kterou jsem napsala, ale chystám ještě trošku širší knížečku. Je to, že vlastně ty obrazy a řeč, kterou mluví naše duše, tak my se jich znovu naučíme rozumět, abychom neplácali v pohádkách nesmysly, jak šlo Mašinka na vandr, děti přijmou všechno, ty jsou za všechno vděční, ale abychom do duší darovali ty obrazy, které lidskou duši mohou sílit v celé její perspektivě až do nejhlubšího stáří. To je úvodem a předám slovo kolegům. Já děkuji paní Janátové za můj příspěvek. Prosím, pokud vás během příspěvku upadají jakékoliv otázky, to znamená, mějte si tomu prostor pro naši společnou diskuzi. A paní já zkusím taky křičet. Já starat, že to neužiju, ale tady mi kolega inspiruje, co
Tak já zkusím mluvit pomaleji a výrazněji, aby mě bylo dobře rozumět. Takže na paní anatomu teď naváže paní magistra Táňa Smolková, která představí to, jak fungují waldorfské mateřské školy. A vy prosím, pokud máte během našich tedy příspěvků jakékoliv otázky, poznamenávejte si je, bude v závěru prostor pro naši společnou diskuzi. Takže prosím paní magistru Táňu Smolkovou. Dobrý den. Já jsem tady vlastně zástupce výchovy, která vychovuje ten nejranější lidský věk. Chtěla bych se jenom krátce vrátit k tomu, co zmínila Aneška ve svém úvodním vstupu. A sice doba, ve které vznikly waldorfské školy, byla velmi významná. Ona vlastně vyjadřovala spoustu nadějí. Víme všichni, že začátek 20. století byl dobou velkých očekávání. Švédská spisovatelka Ellen Gilliová napsala ve vztahu k dětem knihu, kde označovala 20. století jako století dítěte. Všichni očekávali, že nová doba přinese nové poznání a nová doba, jak víme, přinesla obrovská traumata, ze kterých se lidstvo zpamatovává celé 20. století. A nejenom ty hrůzy světových válek, ale vůbec celý příchod nové doby, reprezentovaný už vlastně 18. stoletím, myšlením 18. století, začaly způsobovat, že člověk, který žil odedávna, odjakživa v jakési vnitřní jednotě svého myšlení, cítění a svého chtění, své vůle, najednou se dostal do situace, kdy začal prožívat nejednotnost těchto svých složek své osobnosti. Najednou, a to bylo zřejmé, zejména právě v těch válečných obdobích, něco prožíval, ale tlakem situace musel jednat proti tomu, co prožívá, co cítí, nebo co si o té věci myslí. A waldorfská pedagogika v tom svém pojetí je založená k tomu, aby člověk znovu mohl najít svoji plnou jednotu, harmonii celé své osobnosti. Aby to děťátko, které dostáváme do rukou jako vychovatelé už v daném věku, mohlo zažít ten luxus, tu možnost prožívat se v harmonii svého bytí, v harmonii svého myšlení, cítění i své vůle. K tomu v tom nejranějším věku slouží jedna veliká pomůcka, a totiž ten dospělý člověk sám. Hlavním takovým motivem raného dětství je motto, které bych tady ráda zmínila, a sice, že lidství se učí člověk pouze na člověku. A proto naší hlavní pedagogickou zásadou je, nebo naší metodickou možností je možnost nápodoby. Nápodoba nikoli ve smyslu opičkování. Dítě nenapodobuje jako opička, že opakuje mechanicky to, co my děláme. Dítě, nebo princip této dětské nápodoby spočívá v obrovské lásce k tomu dospělému člověku, v obrovské lásce ke světu a důvěře ke světu, do kterého vstupuje. Ono se cítí se svým blízkým dospělým natolik spojeno, že z toho vnitřního hlubokého spojení dokáže vnímat i naše nejvnitřnější gesta a ta se mu stávají vodítkem pro jeho budoucí jednání. To znamená nejenom to, co děláme, naše vnější gesta, jakým způsobem vystupujeme, jakým způsobem se chováme, ale i to, co si myslíme, i naše nejhlubší a nejvnitřnější postoje se stávají integrální součástí toho raného dětství, součástí osobnosti toho dítěte. A vyplývá to z obrovské lásky dítěte ke světu, do kterého přichází. A máme bohužel i tu smutnou zkušenost, že je spousta dětí, které jsou v dnešní době víc a víc, to zažíváme,
různě zneužívány a týrány. A já to znám z vlastní zkušenosti, protože jsem ještě před revolucí učila v internátní mateřské škole, kde chodily děti právě z velmi znevýhodněných sociálních skupin. A ty děti naším měřítkem byly zanedbávány a oni vyvíjeli stále neuvěřitelnou lásku, absolutní oddanost ke svým vychovatelům. A člověk se musí ptát, odkud ta láska přichází. Tahle ta láska je obrovským závazkem pro vychovatele. To znamená, takovým hlavním motivem naší práce v předškolním věku je výchova založená na vztahu. K tomu samozřejmě máme spoustu dalších prostředků, nejenom teda princip vzoru a nádoby, ale také pracujeme velmi s rytmem jakožto projevem působícího řádu, protože to malé dítě, tak jak to už vlastně formuloval v našich podmínkách mnohem později pan profesor Matějček, je mezi jeho základní potřeby patří potřeba smysluplnosti světa, otevřené budoucnosti, potřeba přijetí. To jsou všechno aspekty, které nám prožívání řádu dopřává. A v praktické rovině s tím řádem zacházíme slavením slavností, opakováním činností, drobnými rituály. K tomu se možná dostaneme potom do té diskuzi. Je to něco, co přináší dítěti jistotu. Jistotu, že se narodilo tak do souvislostí, do jakých se chtělo narodit, že je o něj postaráno a že má smysl se rozvíjet, má smysl v tomto, byť zažíváme v neutěšeném světě, rozvíjet svoji sílu, rozvíjet svou budoucnost a pracovat na rozvoji sebe sama. Já moc krát děkuji paní Smolkové i za její vstup, nabídku témat pro naši společnou debatu, diskuzi. A nyní bych poprosila pana doktora Kremera, jestli by mohl navázat s tématem odborského vzdělávání prostředních základních škol. A pardon, tady požadavek organizátorů bylo, bohužel tady mluvím do mikrofonu, bude nahrávce, tak jestli vás mohu poprosit. Možná si někteří vzpomínáte, že po revoluci tady vyšla kniha Výchova ke svobodě, která vlastně jako první popsala valorskou pedagogiku. A to slovo svoboda je vlastně základním principem, od kterého se vyvíjí všechny ostatní detaily. Před více než 120 lety mladý Rudolf Steiner, ještě mu nebylo ani 30 let, napsal knihu Filozofie svobody. A sám tvrdil, že to je možná jediná kniha, která po něm zůstane a která se bude číst i několik set let po jeho smrti. Jak to máme rozumět v souvislosti s výukou na základní škole, především, pokud to vezmeme doslovně, tak tam máme výchovu ke svobodě. To znamená, že cílem valorské pedagogiky je, aby člověk, když dosáhne dospělosti, byl skutečně vnitřně svobodný. To je poměrně těžké dosáhnout. Základní podmínkou, aby toho bylo dosaženo, je, aby jeho učitelé, nebo alespoň jeden učitel, kterého on zažil, byl vnitřně svobodným člověkem. Když se dostáváme k jednomu z problémů, které má v současné době valorská pedagogika, a to je nedostatek učitelů. Že člověk, který není vnitřně svobodný, tak vlastně nemůže učit na valorské škole. A těch vnitřně svobodných lidí je nedostatek. A ta valorská pedagogika by měla pomoci k tomu, aby se jejich počet zvýšil. Už tady vidíte začarovaný kruh, že to vůbec není jednoduché. Učitel na valorské škole by měl v ideálním případě vyučovat pouze ze své vlastní vnitřní svobody. To znamená ne z toho, co mu říkají úředníci, kteří stojí nad ním, co říká ministerstvo školství a tak dále, co říkají vědci, kteří pracují v odboru pedagogiky, nebo co říkají dneska už jsou i vědci, profesorové, kteří pracují v odboru valorské pedagogiky. Máme už první profesory
profesory ve Stuttgartu a jinde, ale on musí učit sám ze sebe. Co to znamená sám ze sebe? Na základě svého vlastního poznání. Na základě toho, co on poznal za správné. To znamená, ne na základě Rudolfa Steinera, nebo přesně řečeno pouze na základě toho, co Rudolfa Steinera, co ten člověk, co ten dotyčný učitel sám pochopil. Ale většinou to bývá pouze menší část. Když se teďka vrátíme k dítěti, tak jak už tady bylo zmíněno, vlastně před 100 lety, když vlastně Helen Kay s tou slavnou knihou postavila dítě do středu zájmu, vlastně řekla, že vše by mělo vycházet z dítěte. Otázka, jestli to není v rozporu s tím, co jsem právě řekl. Jsem vlastně řekl, že vše by mělo vycházet ze svobodného učitele. Ve skutečnosti v rozporu to není, ale není možná úplně snadné pochopit, jak je možné tyto dvě věci zkombinovat. V valské škole to není tak, že by od první třídy se vytvořil školní parlament a děti by si ve třídě odhlasovali, co budou mít třeba příští týden, jaký budou mít rozvrh, jaké budou mít učitele a tak dále. Tak tomu není. Dokonce tomu tak není ani na střední škole waldorfské. Nicméně něco podobného se v skutečnosti děje, ale podprahově. To znamená, že v hloubi srdce každé dítě vlastně ví, jak by mělo být vyučováno. Ale zvláště první, druhé, třetí třídě není schopno to říct. To znamená, to, co to dítě vnitřně cítí, je určitou touhu, určitém třeba druhu vzdělávání i po určitých věcech, které by se chtělo naučit. My vlastně nemůžeme si to dítě poslechnout, nemůžeme mu zadat ten dotaz. To znamená, vlastně úlohou waldorfského učitele je do určité míry vycítit, co vlastně to dítě nebo ten mladý člověk v podstatě vyžaduje, co vlastně by potřeboval. Když se podíváme na waldorfskou výuku, tak tam existuje jeden princip, který všechno staví na hlavu to, jak se učí na normálních, takzvaných normálních školách. Na normálních školách se vlastně vychází od určitých základů, axiomů, by se dalo říct, určitých základních předpokladů, z čeho se skládá svět, z atomů, se potom skládají molekuly se skládají něco dalšího, potom si můžeme poskládat DNA to je vlastně základní informace o člověku a tak se dostáváme výš a výš. Je to takový princip lega, že vlastně svět je takové Lego, že si ze základních kamenů poskládáváme svět. Ve waldorfské produkci je tomu přesně naopak. Je takový princip, kterému se říká od celku k částem. A to znamená, že to děláme přesně obráceně. My vycházíme vlastně ze zážitku světa, jak dítě vnímá svět jako celek. A potom se postupně dostáváme k jednotlivým částem, které ale jsou jen v tom světě díky člověku, nebo díky tomu, že ten člověk je vidí, nebo že je tam chce vidět ty části. Ale to, co je prvotní, je ten celostný zážitek. To se vlastně dosahuje v waldorfské produkci tím, že máme takzvané epochové vyučování, kde měsíce 2 hodiny denně minimálně žáci ponoří do jednoho předmětu, do jednoho tématu dokonce. A toto téma, například co je zvířat člověka ve 4. třídě, se probírá hodně do hloubky a tak, aby děti měly citový zážitek. Vlastně jakékoliv vyučování, a to dokonce i na střední škole, při kterém děti nemají citový zážitek, a to je právě ten zážitek té celostnosti, určité harmonie, tak vlastně u většiny dětí nevede k tomu, že by se něco naučili. A tento citový zážitek by se měl, bohužel ne vždycky se to děje v waldorfských školách, by se měl postupně transformovat, přeměňovat na zážitek myšlenkový. To znamená, tento zážitek by měl být natolik bohatý a natolik provokativní, povzbuzující k
myšlení, že vlastně to dítě samo začne přemýšlet o tom předmětu. Pokud možno to dítě a ne učitel. Takže učitel by v té druhé fázi měl dítěti pomáhat sám vlastně najít pravdu nebo najít nějaké pochopení toho světa, který ho obklopuje. Podobně jako se to pokoušel už před 2000 lety Sokrates, a jak už tady bylo řečeno, tak i v tomto jsme pořád ještě na začátku, vlastně v uplatnění tohoto sokratovského principu ve školách. To by bylo takových pár základních principů. Existuje takový mýtus, že waldorfské školy jsou pouze pro blbečky. Bohužel neexistují ve skutečnosti žádné objektivní výzkumy, které by potvrzovaly tuto tezi. Naopak těch pár objektivních nebo srovnávacích výzkumů, které existují, tak naopak poukazují buď na to, že to není horší než na státních školách, nebo dokonce, že je to lepší. Například v Německu stoupá počet lidí, kteří dávají své dítě do waldorfské školy pouze z toho důvodu, že na waldorfských školách je vyšší úspěšnost při skládání maturit. Dokonce i u nás to začíná být podobné, když to vůbec není ten cíl, který by se před sebou kladla waldorfská škola jako dominantní, tak přesto je zajímavé, že jako vedlejší produkt i u nás máme dokonce i v těchto poměrně zvláštních zkouškách státních vysokou úspěšnost. Od 6. třídy by ve waldorfské škole měla naplno začít probíhat výuka vědecká, a vlastně více vědecká než ta věda, která je prezentovaná, nebo ten styl vědy, který je prezentovaný v většinových školách, protože právě se děti učí samostatnému myšlení, to znamená na základě experimentů, které vidí a ke kterým jim učitel neřekne nic, by měli sami postupně hledat sami pro sebe určitý řád v tom, co vidí. Samozřejmě otázka, do jaké míry se toto děje v existujících waldorfských školách. Tady jsme taky v podstatě na začátku cesty, ale určitý pokrok tu vidět je a právě proto bych teďka předal slovo už panu Smolkovi. Já se omlouvám, ještě udělám takový mezikrok. Děkuji panu doktoru Kramerovi za jeho krátké představení základních principů waldorfské pedagogiky v prostředí základní školy. Já bych možná tu tezi, která se někdy objevuje a zaznívá, tu tezi, která říká, že waldorfské školy jsou pro děti s handicapy, pro děti znevýhodněné, zkusila obrátit. Já si myslím, že waldorfské školy si dokáží poradit a dokáží kvalitně vzdělávat skutečně všechny děti, tudíž i děti s nejrůznějšími znevýhodněními. A v tom je jejich obrovská přidaná hodnota a odtud bychom měli čerpat inspiraci i pro takzvané běžné normální školy, které bohužel častokrát celá řada dětí kvalitní vzdělání zatím nabídnout nemohou nebo neumí. Takže to jenom za mě třeba krátké reflexe. A nyní poprosím pana Jimíra Smolku, ředitele waldorfského licea, aby nám zarámoval to téma vzdělávání, waldorfského vzdělávání a možná nám i prakticky představil některé konkrétní principy mantinelitového vzdělávání v waldorfském liceu vypadá. Prosím. Já bych začal otázkou, co je účelem střední školy. Většinou ta odpověď zní naučit, připravit, naučit na přijímací zkoušky na vysokou školu, naučit ho připravit na budoucí zaměstnání. Ale v waldorfské škole tohle nestačí. Víte si, že k nám přicházejí děti v období 15 až 19 let. To znamená v období, kdy si dotvářejí vlastní osobnost, kdy se začleňují do společnosti, kdy se vlastně začínají zapojovat i do praktického života. Takže mají i tyto potřeby. Ale to si potřebují společnosti vlastně. Jakého člověka potřebuje společnost? Že dneska už zmizela ta představa toho jednoho stabilního zaměstnání na celý život, že ve škole se člověk něco připraví a pak to bude celý
Takže pro nás tím cílem střední školy není jen naučit, ale především rozvinout. Rozvinout toho člověka jako osobnost, rozvinout všechny jeho schopnosti a potenciality, které v sobě má. Klademe důraz na rozvoj 3 hlavních takových prvků. Jednak na rozvoj vlastního myšlení, jednak na rozvoj tvořivosti a za třetí na rozvoj vůle. Ten rozvoj vlastního myšlení děláme jednak metodicky tím způsobem vyučování, jak už tady bylo zmíněno, epochová výuka v blocích, my nemáme jenom epochy, ale i další bloky. A bloková výuka vlastně umožňuje soustředit se na jedno téma, opravdu v souvislostech, do hloubky, zabývat si, objevovat ho, prozkoumávat ho. A vlastně si na tomto vlastní myšlení třídí různé varianty. Dalším takovým pomocným prostředkem pro nás jsou témata, kterými se zabýváme. Vlastně ty jednotlivé ročníky máme, nebo tu výuku v jednotlivých ročnících máme postavenou na postupné vytváření stupňů vlastního úsudku. Podle toho jsou stavěna témata, podle toho jsou ty otázky, kterými se zabýváme. Kdybyste pak měl zájem, tak se můžete podívat, máme zpracovaný podle ročníků prostě ty otázky, ty témata, tohle všechno, jak vlastně pracujeme na rozvoji vlastního úsudku. Když si vezmete třeba témata některých epoch, v matematice máme epochu, která se jmenuje epocha nekonečná. Zabýváme se tímto přemýšlením, co je to nekonečné, s tím můžeme pracovat dále. V psychologii máme blok život jako cesta. V češtině máme epochu poetiky, kde se zabývají žáci tím, co to vůbec poetika je, kdy vytváří vlastní básně, pak z toho dělají sborník a tak dále. To další oblastí, podpora tvořivosti, to děláme především tím, že vlastně pěstujeme ve studentech osobitý přístup k věci, že mají mnoho samostatné práce, o spoustě věcí s nimi diskutujeme a oni vlastně musí si vytvářet vlastní hlediska, vlastní názory, zpracovávat ty věci taky po svém. Samozřejmě k tomu máme i umělecké předměty, malování, modelování, eurytmy, máme umělecké projektové týdny a tak prostě snažíme se pěstovat zase vlastní přístup k věci. V třetí oblasti rozvoj vůle, tam nám pomáhá, nebo jednou tou cestou je zase samostatná práce, odpovědnost za vlastní práci, vlastně poznání toho, že věci se musí dotahovat do konce, že je nestačí udělat tak nějak, ale že se musí udělat pořádně a dobře. Pomáhají nám k tomu třeba řemesla. V prvním a druhém ročníku pracují se dřevem, vyrábějí třeba malířský stojan a tam si zkouší, že ty věci opravdu musí být vyrobeny dobře, přesně, pečlivě, protože jinak to nefunguje. Je to vidět. Těch věcí, které vyrobí, tak je to vidět. Pak máme třeba různá praktika. V prvním ročníku jedou na zeměměřické praktiku, kde třeba v 6-8 skupinkách vyměřují různé části krajiny a pak to musí spojit a musí jim z toho vzniknout vlastně jedna mapa. Zase důraz na to, že musí být přesný, že nesmí udělat chybu, že to musí spojit všechno dohromady a musí to fungovat. Pokud někdo to odflákne a neměří přesně, tak to nevíde a musí měřit znova. Ve druhém ročníku pak máme ekologické praktiku. Zase vyjedou na týden ven a zabývají se v praxi tímto tématem. Ve třetím ročníku jsou 2 týdny sociálního praktika, což už je individuální záležitost. Každý z nich si vybere nějakou instituci,
mateřské školy, dětské domovy, školy pro postižené, centrum pro drogově závislé, domov důchodců a tam jdou vlastně 14 dnů pracovat. Tam se potkají s tím skutečným životem. Takovéto téma střední školy je Svět je pravdivý. Ono to je rozděleno, že v prvním sedmiletí v období mateřské školy je to takovéto heslo Svět je dobrý, v období základní školy Svět je krásný a v období střední školy Svět je pravdivý. My tu pravdivost se snažíme dělat se svými studenty jak v oblasti toho myšlení, že se zabýváme různými možnostmi, variantami, prozkoumáváme to. Každá možnost může být řečena, každá musí být prozkoumána. Pak tu pravdivost se snažíme taky ukazovat v oblasti vztahů. Když přijďte k nám do školy, tak cítíte, jak tam probíhá komunikace mezi studenty a profesory, mezi studenty navzájem. To je úplně jiný svět. A pak ta třetí pravdivost, kterou se snažíme jim ukazovat, je v tom reálném životě. Proto mají ty praktika, proto dělají ty reálné věci, aby viděli, že nestačí jenom teoretizovat, ale že věci se musí dotahovat do konce a udělat pořádně. Tak další pravdivost. Já bych vám na závěr jenom přečet, teď mi v červnu poslala jedna maminka mail z telefonu se svojí dcerou, kdy vyprávěla o naší škole. Tahle škola je naprosto příšerná v tom, že se mi každou epochu otevírají další a další dveře a za všem je to úžasné, ale pro mě není možné se v životě vydat do všech těch dveří. Na něco třeba ani nemám, ale pak ty možnosti opouštím s takovou lítostí. Když se ve škole nesoustředím, vím, že o něco přichází. Matematika. Jaká je škoda, že na to nemám. Někde v té mojí hlavě to je. Já vím, že kdybych do toho dokázala proniknout, je to něco naprosto úžasné. To je příklad toho, s čím se naši studenti také potýkají. Já moc děkuji všem 4 panelistkám za jejich úvodní příspěvky a nyní otvírám prostor pro vás, pro vaše dotazy, nápady, připomínky. Pojďme společně tématu autorského vzdělávání chvíli diskutovat. Prosím. Tak já třeba poprosím, jestli by to vždycky mohl dát mikrofon. Má otázka je prostá, možná, že by k kolekci těchto názorů stálo za to ještě doplnit, jakou pozici má dneska autorské vzdělávání z hlediska státních orgánů, respektive této vládní garnitury, jakýsi aktuální dovětek k tomu, co mohou provozovatelé autorského vzdělávání očekávat od státu. Tak já dám slovo do těch osmouku, a možná taky jenom krátká ještě připomínka za mě. Ta dnešní situace na ministerstvu školství a vůbec je trošku nešťastná, nebo aspoň z ní nešťastný. Začátkem 90. let se prosadil ten princip vlastně otevřenosti, že můžeme otevřít školy nebo vzdělávání různým možnostem, různým variantám a v této svobodě se osvědčí, jestli ty školy budou fungovat, jestli to bude dobře nebo to bude špatně. Vlastně princip otevřenosti. Jakákoliv škola si mohla vytvořit svůj vlastní vzdělávací program a mohla, pokud splňoval určité minimální náležitosti, tak ho mohla předložit ministerstvu ke schválení. Teď jsme v situaci, kdy máme jeden jediný rámcový vzdělávací program pro základní školy, všechny školy se to musí přizpůsobit. Vlastně zase jdeme zpátky k té jednotnosti, k té uniformovanosti, k tomu,
někdo bude říkat, toto je ta jediná správná pravda a všechny ostatní to nejsou pravdy. Působení pana ministra Dobeše je už úplně absurdní v této souvislosti těmi centrálními testy a tímhletím vším. To je opravdu cesta velmi rychlé jednotnosti, sešněrovanosti, uniformovanosti toho školství. Protože pokud chce zavádět testy, tak musí samozřejmě dosáhnout toho, aby se ve školách učilo úplně stejně. Zatím to je tak, že se to v oblasti základní školy musí srovnat v 5. a 9. třídě. Tomu se waldorfské školy ještě nějak dokázaly s velkými obtížemi přizpůsobit, ale pan ministr Dobeš chce už, aby se říkalo, co se bude přesně učit v kterém ročníku. A to je pro waldorfské školy konec. To je konec pro jakékoliv jiné varianty, jiné názory vzdělávání. Chce ještě někdo z panelistek z panelistou k tomu? Tak já možná mám za sebe krátká taková zkušenost z ministerstva. Já po celou tu dobu, co jsem tady poslouchala ty úvodní příspěvky, tak mě hlavou běželo to, jak je zvláštní taková nekomunikace toho takzvaně jakoby běžného vzdělávacího systému právě se systémem waldorfského školství. Ta nekomunikace si myslím, že vychází i už ze situace na ministerstvu, kde z mé zkušenosti je velká předpojatost vůči čemukoliv, co není takzvaně standardní, běžné, takzvaně normální a skutečně takovou osvícenou odbornou podporu toto téma na ministerstvu, alespoň tedy pokud mohu se zmínit o posledních 3 letech, kdy jsem měla možnost tu situaci zevnitř pozorovat, ta podpora tam není. Pan ministr je z vládní strany věcí veřejných a teď možná jste to zaznamenali v minulém týdnu, se věci veřejné vyslovily pro nepodporu takzvaně alternativního školství a pro mě je velmi zajímavě tuto nepodporu zmínil také v souvislosti s nepodporou dalšího tématu, a to je takzvaná značka Fair Trade, čemuž příliš nerozumím, proč tato 2 témata dali dohromady, ale skutečně mediálně bylo komunikováno, že v rámci vnitrostranického průzkumu takzvaní véčkaři nechtějí podporovat ani jednu z těchto témat nebo věcí. Divné označení, ale prostě takový tedy názor v rámci té vnitrostranické diskuze ta strana vygenerovala. A já si myslím, že je velmi důležité se pokud možno organizovaně a nahlas ozývat proti absurdním nápadům, které zaznívají v různých úrovních politické sféry a souhlasím s tím, že plánované testování na základních školách situaci v českém školství rapidně zhorší, zejména i ve vztahu, nebo i ve vztahu k dětem, které přichází do školy s těmi vstupními handicapy, protože samozřejmě ten tlak na to, aby škola generovala děti, které podávají stejný výkon a to zapomenutí na to, že každé dítě přichází do školy jinak připravené z jiného sociálního a kulturního prostředí, bude vést školy k tomu, aby se snažili unifikovaně tedy připravovat děti na nějaký jednotný výkon, aby příliš nezohledňovali to, jaké děti jsou a s čím do školy přicházejí. Takže také sdílím skepsi v souvislosti s tímto nápadem a myslím si, že jediná cesta, jak případně tady tyto plány zastavit nebo alespoň zmírnit, zpomalit, je kvalitní organizovaný veřejný tlak všech, kdo mohou na ty klíčové instituce. A to skutečně je velmi hlasitý i spolupráce s médií. Myslím, že je to někdy to poslední, co může nějakým způsobem pomoci. Tak ještě paní Dědík. Tady vůbec nejde o waldorfské školy, tady jde o vzdělávání lidí jako takových. Tady po revoluci naštěstí se prosadila myšlenka toho, že hlavně na základních školách jde opravdu o rozvoj toho dítěte, celkový rozvoj. Na to vznikla vlastně reforma, která tyto kroky postupně začala uskutečňovat a teď to jde úplně zase zpátky, protože ten modus atestování znamená, že se budou zase učit jenom poznatky, jenom informace, že se budou z těch dětí dělat cvičený opice.
jako už o rozvoj se vůbec nepůjde. Tak, možná, aby jsme pokročili ještě k dalšímu tématu, tak prosím prostor pro vaše další otázky, připomínky, nápady, cokoliv. Ano. Dobrý den, já jsem se chtěla zeptat, když jste se zmiňovali, že při bůjce, aby vznikaly citové zážitky, které pak se můžou transformovat na ty myšlenkové pochody, jak teda docílíte k tomu, aby ten cit tam vznikal? Tak to je myslím, že poměrně jednoduché, to se daří i často učitelům na některých základních školách. Tak především musíme mít, z toho vychází všechno, pozitivní vztah k samému dítěti. To znamená, když ke mně dítě jde na hodinu nebo do školy, tak se mě nesmí bát, musí mít určitou důvěru, která vychází z toho, že já mám důvěru v toho žáka. Třeba v době puberty je skutečně zajímavé pozorování. Xkrát jsem slyšel, když jako od žáků, kteří neměli rádi nějakého učitele, vůbec ho nevážili, dělali mu bordelní a tak dále, tak jsem se ptal proč a oni několikrát jsem slyšel na různých školách, v různých zemích, on si nás neváží, tak proč bychom si my vážili jeho. To znamená, ten učitel musí udělat v této důvěře ten první krok. Tak to je jedna věc, to je atmosféra vzájemné důvěry. Další věc je, že to, co ten učitel vypráví, musí to dítě nějakým způsobem zaujmout. To znamená, musí to být přiměřeno jeho věku. To mi právě ta morská projika velmi dopředu, že mám velmi rozpracované psychologii dítěte v různých věkových kategoriích a jakým způsobem využívat tak, aby to nějakým způsobem bylo srozumitelné tomu dítěti. A kromě toho by to dítě mělo žít v neustálé atmosféře očekávání. To znamená, na rozdíl od klasického modelu, se vlastně žádná věc úplně neukončí. Protože když něco ukončíte, vy to určitým způsobem i umrtvíte. A už vlastně, už to vím, už mě to nezajímá. To znamená, na konci každé hodiny, nebo každé epochy, nebo jakéhokoliv celku, nebo každého školního roku, by se mělo naťuknout něco, co bude až v budoucnosti. To znamená, aby to dítě mezi tím žilo v určité atmosféře vyučování. Například je taky zajímavá zkušenost z geometrie v 6. třídě, kdy se bere poprvé taková seriózní geometrie, klasická planimetrie, důkazová geometrie, tak se třeba tak jako jemně naťukne projektivní geometrie, která se probírá v evropských školách zpravidla až někdy v 11. třídě. A je velmi zajímavé, že pokud ten třídní učitel to zmíní v 6. třídě, tak buď první den školy v 11. třídě, nebo ten první den té příslušné epochy, často první den školy skutečně žáci jdou za učitelem, nebo jeden žák za učitelem a ptá se, a kdy bude ta projektivní geometrie. To znamená, tyhle ty očekávání v těch žácích žijou neuvěřitelně silně. A to je vlastně ta duševní atmosféra, v které by to dítě mělo žít. To je to, co ho táhne směrem nahoru. To znamená, jak tady byl ten příklad, jak četl pan Smolka, to je taky, že to, dejme tomu dítě, které třeba nemá takový vztah nebo nemá takové schopnosti matematické, už se ale dostalo na úroveň, že už cítí, že tam něco je v té matematice. A určitým způsobem to táhne tím směrem. To znamená, to je otázkou času, až se mu tento svět matematicky otevře. To je takových pár příkladů. Já bych s dovolením tomu ještě něco řekla, protože to všechno vlastně naráží na atmosféru úzkosti a strachu. A ta úzkost a strach, tak ty nás vlastně stavují jenom do sebe a vedou k nedůvěře. Nedůvěře v to, co je říkáno, v to, co je děláno, v to, co je nové. To vlastně to, co ten Rudolf Steiner přines, tu výchovu ke svobodě, takže člověk se opravdu toho pocitu strachu, protože je to pocit, začne postupně zbavovat, protože začne rozšiřovat si obzor, začne vidět souvislosti daleko větší. No ale jednu takovou poznámku taky musím říct, protože právě Rudolf Steiner řekl, že nejnebezpečnější je vždycky
svobodný člověk pro jakýkoliv režim, ať je takový nebo makový, protože ten má vlastní myšlení. A tady jde tedy o to centrální, o co jde. V citu můžu mít důvěru. Je ten učitel persona, ke které můžu mít důvěru, protože každý člověk hledá, ke komu může mít důvěru, kde se může ještě trošku opřít. A jakmile ucítí jenom, jak říkal Pavel, to uznání, já respektuju, uznávám, vím, tak už se vytváří daleko hlubší cit. A ten cit potom provází toho člověka vlastně celý život. Já bych to vrátila ještě zpátky do mateřské školy, jenom krátce. V mateřské škole v tom nejranějším věku se pracuje především v oblasti návyků. Dítě vlastně získává první základní návyky, když mluvíme o návicích, tak mluvíme většinou o hygienických, společenských návicích a tak dále, ale působením vztahu k dospělému a prostřednictvím nápodoby získává vlastně i mravní návyky to malé dítě. To znamená, součástí jeho osobnosti, součástí jeho bytosti se stává potřeba být dobrý. Proto vlastně to heslo svět je dobrý. Součástí osobnosti dítěte se stává potřeba být dobrý. Pokud mluvíme o období základní školy, tam je to heslo svět je krásný. Ano, svět je krásný. Máme spoustu literatury, máme spoustu uměleckých děl, spoustu krásných zážitků, které člověk může objevovat a prožít. Má mít jenom tu potřebu je zažít. To znamená zase jakýsi návyk obklopovat se, potřebovat. Součástí mé bytosti je potřeba zažívat svět jako krásný nebo v jeho harmonii a v jeho kráse. A to je pozadí celého vyučování vlastně na základní škole, to tež pak platí o střední škole, svět je pravdivý. Potřeba pravdivosti, ať už je jakákoliv. Zažít vlastně odcházejícího člověka někde v hospicu nebo člověka už vlastně na konci svých sil někde v domově důchodců je základní zážitek pravdivosti pro člověka, který se nachází ve věku 18 let a touží uplatňovat ideály a ten svůj idealismus v životě a najednou se setká s něčím, co existenciálně osloví tu jeho potřebu pravdivosti. V tom je svět pravdivý. A Wawelská Berka vlastně od samého základu pracuje s tím, jaké návyky, jaké potřeby ten člověk bude mít. A jsou-li to jiné potřeby, než nabízí současný systém základní školy, tak buďme za to vděční, protože jsou to lidské potřeby. Lidství se učí člověk pouze na člověku. Proto vlastně v tuhle chvíli je vždycky aktivována ta citová složka osobnosti člověka. Svět je dobrý, krásný, pravdivý. A kdo nemůže tvořit v duchu tohoto vlastně citového toužení, ten musí ničit. A to se zase projevuje na různých způsobem. Hned, když si dovolíte, dám prostor další otázce. Možná často se krátká reflexe nebo zkušenost Ministerstva školství. Ministerstvo školství si v různých letech nechávalo vypracovávat různé studie, které mapovaly postoje žáků základní školy, nebo i střední škol, ale i výzkumy, které obecně byly zaměřené na chování žáků na základních a středních školách. A ze všech těch průzkumů vyplývá, že se velmi zhoršuje chování žáků na školách, vzrůstá agresivita, zhoršují se vztahy a zvětšují se konflikty mezi pedagogy a žáky, že se velmi zhoršuje i určitá hodnotová orientace mladých lidí, kteří například v průzkumu Člověka v tísni z roku 2010 až 70%, jak byli to studenti středních škol, udávali, že by nechtěli za souseda nikoho z jiné etnické skupiny. Měli velmi předpojatté postoje, když v velkém procentu vůči například lidem bez domova, bez přístřeší. To všechno jsou poměrně alarmující ukazatele, které by dle mého názoru nejenom Ministerstvo školství, ale celá vláda České republiky měla vzít v potaz a měla by se zamýšlet nad tím, kde jsou ty příčiny tohoto vzrůstajícího napětí a i tedy posilujících se stereotypů v postojích a v myšlení
žáků, mladých lidí v našich školách. Ovšem myslím si, že tato taká masivní reflexe se úplně neděje a že ta opatření, která se vymýšlí v reakci třeba na takováto data, tak nejsou připravovány příliš komplexně v debatě a v komunikaci s lidmi, například z toho prostředí, kde ta situace je jiná, kde je lepší. A myslím si, že bylo velmi zajímavé udělat nějaký komparativní výzkum, který by mapoval například právě hodnotovou orientaci mladých lidí v běžných školách a mladých lidí například v prostředí takzvaně alternativních škol, když já si myslím, že tahle značka, tohle označení není příliš vhodné, protože to, co je teď alternativní, tak se domnívám, že by mělo být mnohem masivněji používané i tedy v prostředí takzvaně normálních běžných škol. A možná by ta data ukázala na to, kde je přidaná hodnota waldorfského školství a ostatních tedy takzvaně reformních pedagogik a mohla by částečně to dobré know-how, funkční know-how snad konečně začít přelévat třeba i do škol běžného typu, které stále samozřejmě velké většině převládají nad těmi takzvaně alternativními. Tak prosím, tam byl další dotaz. Můžu poprosit? Nemusím snad mít mikrofon, sledování. Kvůli nahrávání, tak máte samozřejmě. Tak já se chci zeptat, vy jste říkala teda, že se pohybujete v oblasti toho inkluzivního školství, to znamená zařazení problematických dětí. Teď máme tu na severu velkou otázku těch romských komunit, těch spoluobčanů našich. A právě krásně jste tady řekli, že vlastně každý člověk chce mít jako důvěru těch druhých a hledá prostě ten cit a to dítě to potřebuje zažít. A právě teda v souvislosti s těmi Romy je ta otázka, že proč se to tam tak vyhrocuje, protože si myslím, že opravdu lidé vůbec se s tím neumí vyrovnat a je to ten hrozný strach. Vlastně i někdy mnohdy bezdůvodný z těch Romů. Já osobně s ním špatnou zkušenost nemám. Takže bych chtěla vědět, jestli už nějak s těmi waldorfskými školami nebo pedagogy spolupracujete, když víte, že jsou schopni s těmi problematickými žáky pracovat. To je teda otázka přímo na mě teď? Nebo na všichni? Já možná zkusím tedy, tak já už na ministerstvu nepůsobím, já jsem odstoupila od spolupráce s panem ministrem Dobešem, já jsem vyzvána k tomu udělala poradkyně, ale po 2 měsících jsem to vzdala, protože jsem měla pocit, že ten trend ministerstva je přesně opačný proti tomu, co já jsem třeba cítila jako smysluplné. Takže jsem teď na rodičovské dovolené se svým ročním synem, ale samozřejmě nějak sleduje, co se děje. A když jsem působila na ministerstvu, tak opravdu ta moje oblast se hodně týkala podpory dětí, které jsou nějakým způsobem znevýhodněné. Tudíž jsme hodně řešili situaci dětí romských sociálně znevýhodněných. A tu situaci na Šluknovsku, jestli přímo k tomu mohu něco říci, tak já vnímám jako komplex skutečně dlouhodobě neřešených problémů v životě sociálně vyloučených lidí na území České republiky. Ta situace souvisí s migrací, souvisí s tím, že jsou na Šluknovsku těm obyvatelům, romským obyvatelům nabízeny v podstatě do určité míry falešně dobře vypadající dobré bytové podmínky, které se ale zápětí ukážou jako past, do které celá řada důvěřivých padá a uvědomění, že jdou za nějakým dobrým bydlením, potom zjistí, že jsou spíše obětí člověka, který na nich chtěl vydělat a jeho myslí, že tady tuto situaci řešit. Souvisí to samozřejmě s nezaměstnaností dlouhodobě neřešitelnou, souvisí to také s tím, že celá řada měst na Šluknovsku nemá vytvořený systém sociální práce, terénní sociální práce, nebo nechodí přímo do rodin, které potřebují pomoci a poradit celou řadou svých problémů, ale souvisí také, a to velmi s naším dnešním tématem, se vzděláváním romských dětí. Celá řada romských dětí nezažívá v běžných školách pocit úspěchu a přijetí, není rozuměno tomu, z jakého sociálně kulturního prostředí by to děti do školy přichází a tak velmi často a velmi rychle oni z běžných škol vypadávají do takzvaně zvláštních škol, nyní se ty školy jmenují základní školy praktické, ale každopádně dětem nabízí pouze redukované vzdělávání proti těm běžným základním školám. A pokud v české společnosti převládají velké většině stereotypy a předpojatost vůči lidem z etnických menšin a vůbec takový strach z rozmanitosti z nových věcí, tak pokud jste Rom a ještě k tomu máte zvláštní školu, tak je skutečně velmi těžké
získat práci. Začarovaný kruh se pořádá roztáčí, nemáte dobré vzdělání, nedosáhnete většinou na práci, na zaměstnání, selháváte potom ekonomicky jako rodič a častokrát máte potíže s bydlením a přicházíte bohužel velmi často také například o děti, které jsou vám umístěny do ústavní péče, pokud nemáte vyhovující bytové podmínky. A zase můžeme si představit, když dítě vyrůstá mimo rodinu, v ústavním prostředí, co si sebou nese do života, kde všude může mít potom potíže v dospělém věku. Takže myslím si, že ten problém je komplexní a myslím, že cesta z něho je, cesta z toho začarovaného kruhu je skrze vzdělávání, které by bylo skutečně otevřené, citlivé a dokázalo by nabídnout podporu každému dítěti a také rozvoj potenciálu každého dítěte a skrze terénní sociální práci a sociální bydlení. To jsou všechno věci, na kterých se snad systémově již začalo pracovat, ale bohužel i toto téma je závislé na kontinuální politické podpoře a nejsem si jistá, nakolik je prioritou současných vládních stran. Tak paní Janátová, chtěla ještě reagovat? Já bych jenom 2 stručné příklady k tomu ještě uvedla. Pracuji také jako psycholožka v některých waldorfských školách a uvedla bych waldorfskou školu v Příbrami, kde nejenom integrují právě i tu romskou populaci, ale dokonce i vietnamskou populaci, protože to je další perspektivní veliký problém. Tady pracuje plno rodičů vietnamských, prodávají a co s dětmi. Takže děti jsou odloženy, starají se o ně různé starší dámy, které si tím přivydělají a to dítě potom ztrácí zcela identitu, kdo je, kde je a neví co a jak, do své původní vlasti se vůbec nepodívá. Takže jako tady máme těch problémů řada a ta waldorfská škola tím, že opravdu nečiní rozdílu a že opravdu, jak jste krásně řekla, dá to, co potřebuje dítěti bez ohledu na to, jakou má barvu pleti nebo odkud pochází, tak ta je jako jedním takovým léčebným prvkem v celém tom lidském společenství. A druhý příklad uvedla kolega vyučující v Akademii Tabor, to je taková jako ještě jako už skoro jako vysoká škola, kde se snažíme sice teda bez posvěcení ministerstva školství, bez papíru, už takovou odvahu máme, tak vzděláváme lidi a ten kolega v Táboře pracuje s romskou populací. Ty výsledky jsou veliké. Vždycky to záleží na jednom člověku, který je ochoten se do té věci nasadit a jít společně s těma lidma žít. Jeden takový veliký příklad je i krumlovská populace, kde kdysi dávno byly veliké problémy právě s cikány a teďko tam cikáni uklízejí město a mají jednu z nejlepších hospod, která v Krumlově je. Díky jedné ženě posthistoričce, která se rozhodla ve 40 letech, že opustí Prahu a bude s nima pracovat. Já bych ještě dodal takový příklad. V Německu, kde už existují waldorfské školy další dobu, tak před několika lety byla v Mannheimu otevřena takzvaná interkulturní waldorfská škola, kde vlastně se učí minimálně z 50% dětí, vlastně imigrantů, dětí jiných národností, to znamená Turkové, Arabové, Ukrajinci, Vietnamci a tak dále. A na druhé straně jsou tam ale i Němci a vlastně cílem je, aby se ty imigranti, ty děti, jednak seznámili skutečně do hloubky s německou kulturou a německým jazykem, aby se naučili správně mluvit, aby pochopili mentalitu země, v které žijí, ale i naopak, aby se naučili i svůj vlastní jazyk a svou vlastní kulturu, své vlastní svátky a tak dále. Protože, jak už tady bylo řečeno před chvíličkou, tak právě často tyto lidé, oni vlastně už nejsou v té kultuře, z které pocházejí, a ještě nepřišli do té naší. To znamená, jsou vlastně mimo, jsou to jako vykořenění. A co vím, tak tato škola je skutečně jako velmi úspěšná, je velmi podporována německou vládou a slaví se tam jako spousta svátků, jak islámské svátky, tak křesťanské svátky a tak dále a tak dále. Takže je to určitý příklad a je možné se tam přijet podívat a nechat se inspirovat, pokud by tady se našel nějaký člověk, který by se pokusil o něco podobného u nás. Ještě reagovat na tu kulturní waldorfskou školu, tak my jsme se zajímali také o to, jak jsou vzdělávány
v českých školách a skutečně i tady ten systém na tuhle skupinu dětí nepamatuje příliš intenzivně, jestli to můžu říci. A taková ta úcta právě k tomu, z jakého společenského, sociálního, kulturního prostředí tě přichází, se, myslím, mimo jiné projevuje také v tom, že vy se zajímáte o to, kdo to dítě je, jakou má rodinu, komunikujete s tou rodinou, rodina není někde stranou, ale partnerem pro školu, což je další přidaná hodnota, základní princip toho, jak fungují waldorfské školy, ale celá řada běžných škol toto třeba příliš neumí, nebo na to možná někdy ani nepamatuje. A v České republice jsou 4 nejpočetnější menšiny, národnostní menšiny, jsou to Němci, Poláci, Slováci a Romové. A Evropská charta podpory menšin vybízí Českou republiku, my jsme tu chartu ratifikovali, podepsali, aby každá tato nejpočetnější menšina měla možnost být vzdělávána i ve svém jazyce, nebo učit se svůj jazyk, nezapomenout na to, jakým jazykem jako mateřštinou ta daná menšina hovořila předtím, tady nežli přišla do České republiky. A na některých školách se tady samozřejmě němčina, polština, třeba i slovenština někde vyučuje. S tou romštinou je velká potíž. My jsme se pokusili přeložit evropská kurikula romského jazyka a zavést možnost vzdělávat děti i v romském jazyce, pokud budou chtít jako nepovinný volitelný předmět romský jazyk absolvovat, tak by to bylo možné. Ale během týdne, poté, co o tomto napsala Lidové noviny, se zvedla nebo vytvořila petice zhruba 80 000 obyvatel České republiky z majority, kteří se velmi důrazně stavili proti tomu, aby něco takového bylo vůbec možné, bylo povolené. Já jsem musela několikrát obhajovat v České zase a jinde, proč jsme si takovou troufalost dovolili. A myslím, že to opět ukazuje na to, jak ještě obrovský kus práce máme před sebou, jak obrovské stereotypy v české společnosti jsou. Myslím, že jim také velmi napomáhá to, jak o příslušujících menšin informují média, v jakých souvislostech. A myslím si, že to je tady něco, co, jak hovořil kolega, tato waldorská multikulturní škola nám může být dobrou inspirací. Například ve Švédsku, ve Finsku, pokud jste cizinec, příchozí do této skandinávské země, máte právo na to, vedle toho, že se učíte švédštinu, tak samozřejmě chodit na kurzy i vaší mateřštiny do konce školy. Platí autobusy dětem, které dojíždí na tyto kurzy, třeba někam do nějaké vzdálenější lokality, pokud je to nějaký hodně specifický jazyk. U nás pořád tady v této oblasti máme ještě obrovské rezervy, ale doufejme, že snad se to bude taky postupně měnit. Tak další dotaz. Dobrý den, já se jmenuji Radka Michálová. V úvodním projevu Anežky Janátové zazněl pojem narušené myšlení. Tak jestli by si mohla přiblížit z pohledu dnešní společnosti tady to slovní spojení narušené myšlení, jak se dá rozeznat. A možná i ostatní, když budou mít chuť k tomu něco říct, děkuju. Víte, prosím mě to myšlení a myšlení. Si myslíme všichni, že když máme pusu, oči, mozek a jsme dospělí lidé, takže automaticky k tomu myslíme. Jenže tady právě vzniká ten veliký problém s tím myšlením. Protože samozřejmě člověk soudí způsob myšlení podle toho svého zaběhnutého stereotypu, který si osvojí. Ať už tedy jako v rodině, nebo potom ve škole. Prostě to, co přijal, tak vlastně už má pocit, že má vystaráno. Ale tady je jako to myšlení intelektové, ale je i to myšlení srdce. Myšlení vlastně spojené s celým tím emočním způsobem vnímání světa. A to je vlastně to, o co jde, protože ten intelekt je pouze jedna část, to není celý člověk. Jo? Já jsem dlouhou dobu dělala s takzvaně postiženými lidmi. Zdůrazňuji takzvaně postižení lidé, protože na nich ta postiženost z našeho hlediska je viditelná, mají nějakou nedostatečnost z našeho hlediska celistvosti. Ale právě oni nám ukazují tu celistvost v tom jiném slova smyslu, v tom duševním slova smyslu, v tom emočním slova smyslu, v tom slova smyslu, že přibližují nám ty kvality lidství, na kterém
jsme už dávno zapomněli. Syneček, absolvent Valdorské školy v Jinonicích, tak teď studuje vysokou školu. Já s hrůzou zjišťuji, že profesoři jako by už vůbec nechtěli vidět žáky. Že už komunikují teda jako pouze přes počítač a že teda jako všechny ty testy jsou jenom v několika kategoriích škály. Počítač má jenom bipolární ano, ne. To všichni vědí, že to staví zákon. Ale to, co je lidské, tak je jednou to může být ano a po druhé to může být ne za těchto změněných podmínek, jenže jak se v tom vyznám a orientuji, když znám jenom ano, ne. Tak potom ten člověk vlastně se stává svým myšlením strojem. A to, co vlastně považuje, jako když jsme absolvovali, tak já jsem byla stejně pitomá, jako se prezentuje tady kolem dokola všechno téměř, co se prezentuje oficiálně. Tenkrát jsme říkali, my bychom mohli naše IQ nosit jako placku na klopě a hned by bylo jasné, kdo s kým mluví. A prosím vás, to je taková ta mladistvá pýcha. Ale člověk musí začít uvažovat a myslet jinak. Vidět celistvost člověka. Nejenom to, co vidím. Protože to, co vidím jenom těma očima, tak vlastně já vidím jakoby jenom vrchol ledovce. Proto je to krásné české slovo zázrak. Zázrak je to, co je za běžným pohledem. Za zrakem. A teprve, když se člověk naučí vidět ty zázraky, tak začne tušit, co to je živé myšlení. Živé myšlení je vlastně život v zázracích. Snad se ani už nebudu pokračovat, ale přesto zase z toho praktického života Anička tady po mě v úvodu naznačila několika slovy další velkou věc, která se pojí s Rudolfem Steinerem a sice na smyslech, jak třeba podporovat zdravé myšlení, protože malé dítě v předškolním věku se o něm říká hodně často, že je to jeden velký smyslový orgán, protože všechno nasává, všechno přijímá. Rudolf Steiner rozdělil těch svých 12 smyslů do několika skupin a zejména ve vztahu k tomu, co Anička řekla o tom vidění za zrakem. Mě teď napadl jeden krátký obraz. Jedním z nejdůležitějších smyslů malého dítěte v předškolním věku je hmat. Je to základní smysl, kterým to dítě se začíná vlastně učit myslet o tom světě. Ono ohmatává věci a získává první informaci o tom objektu a i o sobě, o subjektu. V další skupině těch smyslů, ale to je teda velmi zkráceně, uvádí Rudolf Steiner zrak. Co to je? To je vlastně hmat. Ovšem už nemusíte používat ruce. Vy něco vidíte, něco zříte a už si vytváříte úsudek o tom, co zříte, aniž byste se na to museli sáhnout. A v té třetí skupině smyslu je smysl pro myšlenky druhého člověka. To už je vlastně to ohmatání toho, aniž byste museli vidět. To znamená, ve všech úrovních našeho života můžeme na různých stupních a v různých oblastech v rámci svých smyslů, a začíná to v tom předškolním věku, propracovávat tu jemnost, tu schopnost jemného vnímání skutečnosti. V tom dětském věku je to tím prostým hmatem. Jednu větu, jestli můžu dát. Já prosím k těm 12 smyslům jenom chci připodotknout, aby někdo si to nedal do šupíčku. Steiner, 12 smyslů. Už Komenský hovořil o 12 smyslech. K tomu myšlení, to je vlastně hlavní téma střední školy, jak přivést naše studenty k tomu, aby vůbec začali myslet. Protože myšlení opravdu není to, co se učí někde, že to prostě použiju z té paměti, to, co jsem někde vyčetl, nebo co mi někdo řekl. To není myšlení. Myšlení je o tom něco vymyslet. Znamená přidat k tomu něco vlastní ze sebe, sama, něco vytvořit. A myšlení bolí. Myšlení je zase otázka vůle. To se s tím potýkáme s studenty, že vlastně, pokud mají myslet, tak musí
Já nevím, jestli můžu ještě vteřinku k tomu myšlení. Kdysi dávno jsem napsala, a on to nebyl bonmot, že kdo chce číst Platona, že v sobě musí probudit myšlení, jako měl Platon, aby mu vůbec rozuměl. Ono to platí, prosím vás, pěkně ve všech rovinách, protože ten problém je v nás. Když my něco soudíme a kritizujeme a nemáme ten způsob myšlení, jako měl ten, který to tam do toho písma uložil, tak jsme v pohádce, kde se snažíme z kamene probudit princeznu a podaří se nám ji probudit buď třeba jenom krk, nebo do půl těla, nebo vůbec. Ještě k tomu myšlení, ono je vlastně dva druhy myšlení. Jedno je myšlení, které určitým způsobem dokáže sledovat myšlení druhého člověka, a to je tehdy, když ten člověk třeba nemluví, a druhá věc je myšlení, které člověk sám vytváří, vlastně jako naprosto originální, kreativní myšlení, kdy člověk myšlí něco, co tady dřív nebylo. Tak co se týče toho prvního druhu myšlení, tak mám zkušenost, že na waldorfských školách se to poměrně daří. Mám takovou zajímavou například zkušenost z 6. třídy, kdy jsem vyučoval geometrii, různé geometrické důkazy a tak dále. A protože to byla vlastně třída, která byla dobře vedená a skutečně se v nich byly vypracovány ty kvality, které mají být. A vlastně to, co vlastně na tom prvním stupni bylo založeno spíše na takové volní a spíše na citové úrovni, tak se právě během té 6. třídy transformovalo v síly myšlení velmi znatelně. Takže byly například děti, které do té doby připadly, že se usmívají, pěkně se dívají na učitele a se moc nic nechápou, tak dvakrát se mi stalo v různých školách, že taková třeba holčička najednou přiběhla v 6. třídě všechny ty žáky, které od první třídy vlastně byly nejinteligentnější, už měly číst prostě ve 4-5 letech. To znamená, to je ohromný skok. To znamená, to je něco, co člověk vnitřně promění vlastně síly citové v té síly toho myšlení, což je poměrně záhadná záležitost, ale skutečně se to děje, alespoň občas. A když jsem tam učil tu geometrii, tak jsem měl často takovou zkušenost, že jsem se zeptal nějakou otázku, ale ještě jsem ji neřekl, řekl jsem třeba půl věty a už mi třetina nebo polovina třídy vlastně říkala odpověď. Protože to nebylo možné jako logicky odhodit z té první poloviny věty. To znamená, ta třída už měla natolik rozvinutý ten smysl pro myšlení druhého člověka, že oni vlastně jako četli mé myšlenky a nemuseli ani poslouchat má slova, už mohli rovnou odpovídat. No, co se týče toho druhého způsobu myšlení, tak si myslím, že jsme teprve na začátku, a to dokonce i na waldorfských školách. To si myslím, že se to daří zatím spíše ojediněle. Tady vidíte jako otázku na myšlení se mohutně rozvíjely myšlenky našich panelistů. Tak prosím, jestli ještě máte někdo nějakou další otázku, určitě ještě jeden prostor. Libozvučně by zaznělo, že učitel waldorfské školy musí být vnitřně svobodný. Mě by zajímalo, jakým způsobem se ti učitelé připravují a jakým způsobem se hodnotí, jestli již jsou vnitřně svobodní. V tom bych měla takovou malou jako podotázku, proč podle vašeho názoru, že mě uchvátila tady ta diskuze, jich je nedostatek. Já poprosím paní Anatolu a pana Kremera, protože už se hlásí. Možná ještě chci doplnit, že možná bylo zajímavé na tohle podobnou, nebo na takto podobně laděnou diskuzi pozvat třeba děkany pedagogických fakult, aby věděli, jak třeba jinak začít připravovat pedagogy. Já jenom stručně, jo? Já bych vás pozvala experimentálně si to uvěřte. To je první. A druhé, co bych k tomu řekla, víte, tady u nás v Čechách je taková veliká zrada. My máme fakulty, které dělají doktory pedagogiky a léčebné pedagogiky a prostě máme vzdělání opravdu na té nejvyšší úrovni. Když jsem dělala ředitelku jedličkova ústavu a
a přišli teda ty absolventy speciální pedagogiky, tak byly nepoužité v praktickém životě. Ale nechci to kritizovat, prostě to je proces. Tudíž teda alternativa, no a ta alternativa je, že člověk musí začít u sebe. To, co je vlastně v tom vzdělávání pedagogů, tak je, že je fajn, že oni mají pedagogickou fakultu a teď ještě, aby začali, že mají tu pedagogickou fakultu a teď ještě, aby začali u sebe. Aby začali opravdu, vstoupili do toho procesu, aby se začali vnitřně osvobozovat od stereotypů myšlení. Myslím, že jenom já jsem speciální pedagožka, moje první zaměstnání bylo v Jedličkově ústavu. Proto se pořád snažím osvobozovat a doufám, že jednoho dne se opravdu osvobodím. Cítím, že mám mnoho práce do tomto poli. K tomu vnitřní svobodě, tak já si nemyslím, že by těch lidí bylo velmi mnoho, kteří jsou v tomto smyslu velmi svobodní, vnitřně svobodních, malá menšina. A tam jsou vlastně dva aspekty. Na jedné straně je to do velké míry dáno prostě člověkem, to znamená, že když se rodí, tak už je více nebo méně vnitřně svobodný. To znamená, je to něco, co nezávisí vůbec na okolí. Jsou lidé, kteří naprosto z jakýchkoliv vnějších podmínek, z jakékoliv výchovy nebo absence výchovy v sobě nesou velký stupeň vnitřní svobody. A je docela potěšující, že tyto děti přibývají. Ten jev takzvaných indigových zvězdných a tak dále dětí s tím souvisí, že se objevuje více dětí, kteří jsou natolik vnitřně svobodní, že nejsou žádným způsobem manipulovatelní ani třeba zkušenými učiteli manipulátory. Tak to je jedna věc a to je určitá danost. A druhá věc je, že člověk by svým životem tím, co dělá nebo nedělá, si, jak to řekl, tu cestu k vnitřní svobodě může do větší nebo menší míry blokovat. Tady se dostáváme k širším souvislostem, že například waldorfská učitelka, která jako libovolná jiná učitelka má ten plat, který má, tak vlastně nemůže, dejme tomu, z toho platu plnohodnotně žít a je závislá na svém muži. Teďka to si nevymýšlím, to je věc, která se velmi často děje. A teďka ten muž může být člověk, který je třeba proti waldorfské pedagogice. Dejme tomu, do určité míry to trpí, jako že má takový jedný uchylný koníček žena, ale je vnitřně proti tomu nepodporuje. A teďka vlastně ta žena musí hrát na dvě strany. Na jedné straně, aby mohla uskutečňovat ideály waldorfské pedagogy, tak musí prostě tomu věnovat prostě veškerou energii a tak dále. A na druhé straně, aby to bylo pro ní možné vlastně fyzicky finančně, tak musí hrát jakoby trošku jinou hru vůči svému manželovi. A to je vlastně případ člověka, který nejedná vnitřně svobodně, který vlastně nemá tu vnitřní integritu. A právě takovéhle věci právě ty děti dnešní velmi dobře vycítí. I když třeba toho muže v životě neviděla tak dále, tak cítí, že tam něco takového je. Když tady dostáváme, že i taková vnitřní záležitost, jako ta vnitřní svoboda, velmi souvisí i třeba s otázkou finančního hodnocení učitelů. Protože je celkově nízké a na waldorfských školách vlastně učitelé zpravidla pracují ještě daleko víc než na obyčejných školách. Takže určitou roli tady hraje vlastně i ta sociální oblast, to znamená to okolí, nakolik vlastně ten člověk by dostane nebo si vybojuje ten vnitřní svobodný prostor. Aby nemusel jen kvůli tomu, aby přežil, hrát dvě různé hry zároveň. Já si můžu ještě k tomu jenom malinko přidat. Já bych se nejdříve zeptala, co je to nesvoboda, pokud se chceme ptát na svobodu. Nesvoboda, to už tady taky zaznělo, je takový způsob existence, kdy člověk nemá jistotu v sobě samém. Nedokáže jednat z určité důvěry ze sebe sama. Potřebuje maximální krok, který může učinit i jednání z určité předchozí zkušenosti. To je něco, co ho nějak potvrzuje, ale nicméně už je to předchozí zkušenost, něco si ověřil, ale už je to mrtvá zkušenost. Z práce s dětmi dnes všichni
víme, že s každým novým dítětem přichází něco, kde nemůžeme tu svou předchozí zkušenost vůbec uplatnit. Nemůžeme vlastně působit zabydleně v té své zkušenosti, tudíž nesvobodně. Samozřejmě 90% pedagogů nějakým způsobem se svojí zkušeností i lidí v životě se svojí zkušeností dokáže žít, dokáže jakž tak fungovat a nevypadat nesvobodně, ale pořád je to vlastně otázka nějaké minulosti, nějakého procesu, který byl a už se zakončil. To znamená schopnost vlastně být ze stereotypů svých, být z těch schémat, ve kterých jsme se nacházeli a jít vlastně trošičku dál. Právě v tom je úžasná práce toho pedagoga, protože on to nemusí dělat sám, on je na to dotazován. Děti nezajímá, děti vlastně asi přicházejí v podstatě poučeny. Víme, že dnešní dítě je úplně jináčí než dítě třeba před 30 lety a skutečně dokáže, aniž by ještě třeba s různými technickými vymoženostmi přišlo do styku, má určitou míru předporozumění. Dítě už nepotřebuje být poučováno. Dítě v tuhle chvíli na nás nejvíc zajímá to, kým my jsme. Co je u nás to broucí, to žhavé, čím my žijeme, co nás baví a těší, po čem my toužíme a co jsou naše ideály, za kterými jsme schopni jít. To znamená, dítě na tom světě vlastně úplně ze všeho nejvíc zajímá právě naše svoboda, naše schopnost něco překročit, žít z něčeho. Pokud přiznáme ve waldorfské pedagogice to, že dítě přichází na svět s určitým vlastním motivem, který mu pomáháme svým působením odkrýt a nalézt, tak ho přiznejme i sobě. Všichni máme nějaké své vlastní motivy a buď to za nimi jdeme, nebo za nimi nejdeme. Pokud je u nás ten motiv, ta budoucnost, ta nejistota natolik žhavá, tak to dítě to baví, to dítě to miluje a je s námi a vždycky nás bude podporovat. To znamená schopnost žít z důvěry v řád věcí, působnost, vlastně my jsme taky na světě sami, z důvěry v působnost duchovního světa, něčeho, co nás přesahuje. Tento typ důvěry je vlastně schopnost být svobodný. A pak nepotřebujeme ty jistoty a nepotřebujeme to zajištění. Ale to se samozřejmě každý učí celý život. Zeptala, jak vypadá vzdělávání waldorfského učitele. Tam je, že to není jenom o té metodice. Kdyby ten učitel tam přišel a bylo mu sděleno, takhle se to v waldorfské škole dělá. Ta metodika tam tvoří tak 1/3 obsahu toho vzdělávání. A hlavním cílem toho vzdělávání je toho člověka vnitřně rozpohybovat. Rozpohybovat toho jak myšlení, to druhou třetinou té metodiky je vlastně to, že se zabývá otázkami, co je to svoboda, co je to myšlení, různé filozofické otázky. Rozhýbat se ve vlastní myšlení a tou třetí třetinou je toho, že je tam hodně uměleckých disciplín. Se rozpohybovat tu vlastní tvořivost, vlastní přístup k věci. A i ta metodika není v tom, že by bylo sdělováno, takhle to ve waldorfské škole musí být. Zase je to ve formě otázky, takhle se to ve waldorfské škole dělává, ale vzbuzuje to otázky, proč se to dělá zrovna takhle, jestli já to nemůžu dělat jinak. Ještě můžu jenom, když se opět zdá jakoby zajímavá předná hodnota waldorfského školství, to, že je právě nějak nastavený ten model určité kvality, nějaké společné výchozí principy, z kterých jednotlivé školy, které nesou tu značku waldorfská škola, vychází a musí vycházet, že je zde nějak jednotně nastavené vzdělávání, ne ve smyslu nějakého sešněrování a opět jednotně nastavených principů, což si myslím, že je zase něco, co bychom velmi potřebovali dostat i do toho takzvaného běžného školství, kde pokud máte štěstí, tak narazíte na osvíceného ředitele, osvíceného pedagoga a vašim dětem se v té škole dobře daří. A pokud nemáte, tak je ta situace mnohem složitější pro vás jako pro rodiče a pro to dítě samotné. To je možná zase ještě na nějakou další diskuzi. Máme posledních 10 minut, tak jestli máte ještě prosím nějaké dotazy, připomínky, je ještě 10 minut prostor a čas. Můžu poprosit předání mikrofonu.
Děkuji. Odbírám svoje myšlenky, ale Rudolf Steiner má takovou knihu, ta se jmenuje Wahrspruch, čili průpovědi pravdy. A to jsou objektivní pravdy, kterými on oslovil jedno 12leté dítě, které to potřebovalo. A jmenuje se, já vám řeknu jenom ten začátek, a jmenuje se to Při vyzvánění zvonů. A to dítě si vlastně má připomínat, co v té chvíli, o čem má myslet, přemýšlet, co má cítit. A začíná to, všichni to tady znáte, nadchni se krásou, chraň v duši pravdu, cti, co je vzácné, slušuj si dobré. Tak věru dojdeš v životě k cílům, v činech svých řádů, myšlení k míru. V cítím k míru, v myšlení světlu. Teď jsem se trochu spletla. Tak já si myslím, že jsou to objektivní pravdy, za kterými když člověk po kterých touží a usiluje, takže přichází k tomu svobodnému lidství. Mě zdá skoro těžký čímkoliv navázat. Přesně tak, já bych se zdržel už naší dotaz. Ale jsem nechtěla vám ukrást poslední minuty, takže jestli ještě máte potřebu, prosím. Tomáš Kuník. Já bych možná jenom podtrhnul jednu věc, která byla řečena, že totiž ono nejde jenom o waldorfské školy, ono jde o všechno, opravdu o hodně, možná o všechno. Rudolf Steiner měl určitý pohled, který šel hodně do budoucnosti. A člověk, když se zabývá jedním cílem, tak může žasnout každý den. Ale zároveň byl velký realista a věděl, že uskutečnit se dají jenom věci, kolem kterých se spojí víc lidí, kteří je rozpoznají. A tak v roce 1905, 1906 a 1907 nadhodil 3 témata a musel čekat víc než 10 let, než se našli ti, kteří to uchopili. A lidstvo muselo nejdřív prožít první světovou válku, aby se lidi probudili. V roce 1905 sociální otázka, v roce 1906 lékařství, v roce 1907 pedagogika. A vždycky, když ty 3 témata uchopil, tak upozornil, nechte ještě svět běžet dalších 30 let tak, jak běží. A Evropa bude v ruinách. Budeme překvapení, k jakým formám smrti nás vyléčí to běžné lékařství. Nechte běžet školy ještě takhle dlouho a uvidíte, do jakých katastrof se lidstvo dostane ve 30. a 40. letech. Tehdy o nikdo neslyšel, pak přišla první válka, potom přišli lékaři, přišli lidé, kteří začali řešit sociální otázky, přišli pedagogové, přišel Emil Molt, který založil první waldorfskou školu. A já si myslím, že když se dneska díváme kolem sebe a ta otázka těch přistěhovalců, myslím, je jeden z příkladů to napětí, které roste ve společnosti. On jde opravdu o hodně a Rudolf Steiner je inspirací. A bylo by asi dobře, aby jsme ho slyšeli. Mnohdy to jsou drobnosti. Já jsem před časem měl úkol mít přednášku o významu řemesel na waldorfské škole, což bylo není téma, který bych denně zpracovával. A při té přípravě jsem narazil na 2 věci. Jednak, že mimo pražských waldorfských školách se pravidelně stává, že přijde tatínek do školy, stoupne si rozlobeně do zborovny a řekne, můj syn se nebude učit plést. K čemu to v životě potřebuje. Ta druhá věc je, že až na konci 20. století i ta běžná pedagogika a neurologie přišla na to, že rozvoj drobné motoriky prstů má přímý vliv na rozvoj myšlení. A Rudolf Steiner, když zakládal waldorfskou pedagogiku, tak tenhle princip, aniž by ho nějak široce vysvětloval, už tam měl jako naprosto základní a nosný. Rudolf Steiner inspirace. Ale určitě stojí za to se dívat kolem sebe a hledat všechny ty, kteří tam či onde směřují podobným směrem. A tomu, co tady teď jako ten hlavní proud z ministerstva a tak dále se začíná etablovat, opravdu postavit ráz, protože je to všechno.
můžu, jak jsem jenom Bořek Grigor. Musím říct, že pana Schneiera tak úplně neznám. Já jsem šel trošku jinou cestou a nicméně jsem na něj narážel na nějaké různé odkazy a tak jsme si prohlídli počátku dávno tu výstavu. Já mě zavěděla, že jsem si uvědomil, že tam spoustu podobného. Já jsem jenom nepostřeh úplně, jestli byste mi mohla zopakovat ohledně těch 12 smyslů. Tam jsem měl takový úplně, co tím Einstein myslel, ale nechci vás zdržovat, takže jenom jsem chtěl takhle. Určitě ještě na tom pár minut. Pane kolego, já bych vás odkázala na naše stránky Akademie sociálního umění a těch 12 smyslů tam budu mít několikrát jako cyklus, takže se můžete přihlásit a prožijete je přímo. Ještě doplnit, že taky se to už trošku posunula ta doba od Schreinera, že vlastně dneska věda vlastně biologická uznává od 8-9 do 17 různých smyslů. To znamená, není žádný konsenzus o tom, kolik jich je, ale nikdo si dneska nemyslí z těch vědců, že by jich bylo 5 nebo 6. To už ta doba je vlastně dávno za námi. Určitě ještě jedna otázka, možná poslední, čas už nám může nic nerozumí. Já jsem jenom Margita Větlová. Chtěla bych jenom dát vám příležitost ještě, abyste vyjádřili, kam se to školství dál bude vyvíjet. Jestli byste takovou vizi. Myslíte waldorfské školství? Chcete každý mít krátkou nějakou prognózu? To snad ani se nikdo nechce dopouštět prognóz. Já si myslím, že jedinou šancí našeho školství, protože jako systém zdá se už to bude absolutně nefunkční, je osobnost každého jednotlivého učitele a jeho odpovědnost, protože nežijeme nezávazně a nezodpovědně, ale pokud bude žít každý z nás závazně a zodpovědně, tak v každém jednotlivci je budoucnost školství jako systém už to nevyfunguje. Já si troufnu na tu prognózu. Podívejte se, kolik nás tady sedí. Když se nám podaří vnitřně přestat lpět na všech možných papírech a začneme skutečně sami u sebe, tak to vidím velice perspektivně, protože každý z nás má možnost změnit svět. Protože v každém z nás je mikrokosmos i makrokosmos obsažen. To jsou staří Řekové, to není Steiner. Jo? Čili to je opravdu od každého z nás může být impuls k změně celého světa, když budeme pravdiví a budeme schopni začít myslet. To je alfa a omega. K té budoucnosti waldorfské školství není o tom, že bychom prosazovali nějaký systém nebo nějaké pravdy. To je prostě o tom, že se ti lidé, kteří mají podobné myšlenky a podobné usilování, tak se sejdou na tu waldorfskou školu založí a provozují. Já si myslím, že budoucnost jak waldorfského školství, tak i veškerého školství je v tom, jestli se podaří nějakým způsobem zvýšit atraktivitu učitelské profese. Protože nehledě na poměrně malé finanční ohodnocení je to ve skutečnosti profese velmi atraktivní, velmi zajímavá, ale vlastně málo kdo o tom ví, že pokud se podaří vlastně prolomit tu bariéru, tak se školství začne zlepšovat, ať už waldorfské nebo nevaldorfské. A možná ten pan nový ministr tomu dává už velkou šanci, že vlastně svými, svou velkou aktivitou, svými experimenty takovými šokujícími, možná třeba část té veřejnosti probudí z určité letargie, že se větší část veřejnosti začne aktivně o školství zajímat. Já jsem přesvědčený, že kdyby se větší část české veřejnosti zajímala aktivně o školství a školství nebylo naprosto na okraji zájmu, tak bychom nemohli mít ani takové ministry, jaké v současné době máme. Jestli ještě můžu taky úplně na závěr dovolte jednu poznámku. Ministerstvo školství z mé zkušenosti funguje tak, že příliš toho nezměníte, pokud jste jeden anonymní člověk, který tam pošle jeden dopis, něčeho se dožaduje, prosím nějakou pozornost, podporu nějakého tématu.
Pokud jste už ale zástupce nějaké instituce, stačí školy, nebo pokud je vás, nedej bože, vícero spojených zástupců některých institucí, sdružíte se v nějaké platformě, asociaci a domáháte se na příslušných místech ministerstva, nebojte se jich přímo k ministrovi či k náměstkům, domáháte se pozornosti a podpory a ještě jste schopni to téma, které sebou nesete, případně mediálně komunikovat, tak už to ministerstvo vás jako partnera, kterého se začne trošičku obávat, přece jenom vnímat musí. A vy potom máte mnohem větší šanci, že něco ovlivníte, něco změníte. Takže tady je moje zkušenost a já si myslím, že pokud máme něco cenného, víme, že nějaký systém dobře funguje, tak je potřeba ho chránit, tu cennost i za ní bojovat. A myslím, že budoucnost máme ve svých rukou. Vždycky dějiny měnily menšiny, takže nebojíme se případně začít nahlas ozývat a chránit to, co víme, že funguje, co je cenné a taky tedy své práva a práva dětí na to moc si vybrat školu, kde jim bude dobře. Ještě pan inženýr Smolka? Tady je zajímavé to, my jsme chtěli přesvědčovat o tom, že ten náš systém je skvělý a dobrý. My jsme zde vždycky říkali, ukážeme výsledky. A když už to ty výsledky jsou, jak těch základních škol, tak těch středních škol, tak se s tím nikdo neví rady. Prostě to neexistuje. No, když třeba z těch základních škol se daleko větší procento třeba dětí dostává na gymnázia. Když jsem pracoval na základní škole v Jinovnicích, tak tam 45% dětí šlo na gymnázia, kdežto pražský průměr byl 12%. Teďka na té střední škole my jsme letos byli úplně první v České republice ve státních maturitách. Je to teda paradox, ale je to tak. Ale zajímavá je ta reakce, že to neexistuje. Prostě není, média se toho nevšimnou, ministerstvo taky dělá, jako by nic nebylo, že ani ty výsledky vlastně neznamenají v této chvíli nic. Já jenom vstupku malinka to ještě prosím vás pěkně. Už za Buskové bylo, když byly Valdorské školy ještě jako experiment. Tak Busková napsala, že experiment byl úspěšný, ale pokračovat nebude. To je prostě takový bonus, to bych dodala. Nicméně, prosím vás pěkně, člověk se vyvíjí a nebo je vyvíjen. Je zásada velice starých moudrých mistrů. Tak, já ještě někdo něco. Ta diskuze nás podněcuje asi spoustu ještě dalších nápadů. Já myslím, že by bylo dobré neskončit pesimisticky. Já si opravdu myslím, že když spojíme ty síly, spojíme kontakty, spojíme naše tvořivé nápady, takže ještě není všem konec a není vše ztraceno. A boj prohráváme, až když ho vzdáme. Takže já si myslím, že je potřeba to nevzdat a mluvit hodně nahlas o tom, co se tady dneska povídalo, co tady zaznělo, předávat to, co nejvíc dál. Já vám všem děkuji moc krát za pozornost, děkuji našim panelistům, panelistkám za jejich příspěvky a těším se někdy s vámi opět na shledanou. Mějte se hezky. Samozřejmě s velkými díky. Mám pocit, že to byla jedna z nejlepších diskusí a ukázala se mi tady opět naše společnost, že dokáže diskutovat a že tady to byla vlastně pod textem velmi dobrá politická diskuse. Já vám za to moc děkuji, protože si myslím, že je potřeba, ale na jednu věc jsme tady nenarazili a já si ji dovolím dodat. Ti učitelé dobří a kvalitní jsou potřeba proto, protože i my rodiče se učíme. My jsme se neskončili učit. A je takový projekt, který se tedy odehrál v Americe, v Harlemu, kde nastoupila nadšená mladá učitelka a přes odpor všech svých kolegů se věnoval vyučování dětí a podařilo se jí změnit rodiče, protože děti nosily její myšlenky domů. A vzbuzovali důvěru v systém a v tu školu, kde ona učila. Takže já vám chci moc poděkovat i za to, že vlastně nepřímo učíte ty rodiče svých žáků.
Přeju vám hodně úspěchů a máme přestávku půl hodiny a za půl hodiny se sejдeme nazpět na další diskusi o zemědělství. Děkuji.